Takže, ahoj, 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 vítejte u našeho Let's Play na Traktor Simulator 2011, tudíž na dvojku, je to multiplayer Let's Play, první díl. A můžete tady vidět Randapa a Nikera, to je HPčko, a Smilík je Randap. Takže, ahoj, ahoj, kluci. Ahoj. Jup. Čau. Takže, co budeme v tomhle díle dělat? Asi žně. Asi žně. Takže, kdo nasedne na kombajn? Takže asi já jdu na kombajn, že? Kluci. Tak běž. Takže jo, to před sou. Já se věřím. Se radí moja matka vám. Tak to je jedno. Tak jo, pojď, mám výkam jet. Tak jo, asi se sem tady vytočím to asi. Vytočíš. Jo, tady na to stavě, ne. Ty Randape, vem pluh a budeš to za nám, teda pluh, kultivátor a budeš to za nám kultivovat. Počkej, já se vezme jiný traktor, ten ne je takový malý, ono, jiný nemáme. Tak já tam, tak to je škoda, já jsme tam mohli dát John Deere. To potom doděláme. To potom ty mody doděláme. Já už na to mám mody, ale musím je ještě zkompletovat a dochytat. Jasný, no. Takže Randap nám tvoří mody, jak se mohli týka zjistit. Protože mě se toho týka tvořit nechce a navíc občas jsme držkovali potom po modech, takže takže týka vybírá Randap, ale víc je to řada na každýho, jenom některé stíháš mě. Jo, počkej, já se tady musím otočit, já jsem tady dělal pičově. No vidím, že jsi zajel kam si do kevu. Pojď za mnou, já tě zavedu. Jedeš na spodní pole? Jo, jo, jedu na to, jak jsme sekali včera. Pojď. Noze! Noze! Jo, takže, je to Silent Vile, mapa, verze 2. Jenže, my máme módy, ještě nějaký přidaný, než tam byly, takže se na náš Let's Play nepřihlásíte a nevím, jestli někoho budeme přidávat. Tohle bude spíš uzavřené. Možná Kirovce. Možná Kirovec, až se žene Mikráka. Možná Honzis. Pokud se žene Mikrák. Honzíš už má Mikrák, to je Minecraft 5. Jo, jo. Takže já začnu přikat okraje. A jdu za tobou. Trochu zpoždění. No, dobrý. Zatím již tak důležitý. Zatím nic tak důležitýho není. Takže, na nábor se nám přihlásil zatím jeden člověk, který se mnou bude hrát, točit, ale nebude točit Let's Play. To je jenom tak tohle. Že Let's Play točíme jen my, jsou prostě jako... Už jsme starý pardálové, že? Nemáš to mluvit? No, co, já? No. Já jsem tady nejmladší, že mě 14. Že právě. No, ty jsi zlatý střed, radíme. O to. Shut up. Shut up, bitches. To takže... říkáš ty z prostáku, jak si to můžeš dovolit. Co na mě bouráš, ty vole? Já jsem ní... Máš to rozbitý. Kdo ho napral? On mě, ty vole, já mám ještě ty vole ten. Šílený. Kokot. Hej! Ty máš autosaving? Počkáte, se podívám. Automatické ukládání. Jo, dobře. Máš ho tam? Jo, je to tam. Dobrý. Ty jo. No. Ty kde jsi mezi, no? A super, tak jo. Jinak pokud chcete, tak se můžete podívat na naše stránky, které je zromani.g6.cz. Jsou v popisu. A Randape, ty se mi neser pod lištu. A to si, hej, ty mě tady zasíráš jako se toto, pole. Čekám, než budou být plno. Kolik tam máš prostat? 34. No, tak to budeš tak hodně dlouho čekat na to. Ani ne, už mám 40. No, 38 zaokrouhluju. Takže teďka vidíte naše prasení multiplayeru bez, jako, když jen tak hrajem. Takže to vás napadlo takhle natáčet. Jak vidíte, dělám docela dost pěkný řádky. Ještě, že se to kultivuje ze začátku vždycky. Bohužel nemáme peníze na to, aby jsme měli balíkovač. A navíc takhle jako, z těch začátku je to vždycky nejhorší. My jsme tam na money hack, jsem to říkal.
Jenže my tady tu hru budeme hrát poctivě samozřejmě, žádný manihek. To je jasný. A když tak čitovat mám oprávnění jenom já, protože já zkouším mody. No jo, ty. Jo. Hele, co ty si mě tady sereš, jdi si vysýpat. Já jsem tady zaparkovaný. Já tě brzo odparkuju a hotovo. No, takže to tady vidíte hádání našich členů, který si asi dají přes držku brzo. Tak pojď, vysvětí z traktoru a pojď na férovku. Cikánská férovka, kolik vás je? Kolik je? 18? No pojď. Nevím, koho to napadlo na tom Minecraft server. Na tom Minecraft serveru. Co? No to je ta cikánská férovka, jak nám to tam ten borec ničil. Jo, tak jo, tyhle, ten dostal takový ban, že se to postral. Jak jsme ho tam vždycky mlátili, potom mě zabanovali, vole. Kvůli vám, kurva židy. Pardon. Nejlepší byly ty grify, jak jsme grifovali všem, já vím. A ty mě o tom vůbec nevěděli. Jo, no. Prostě nám ještě dávali na řadí. Potom, když přišli, tak neměl ani dům, nic mi tam nezbylo. Nechali jsme jim. Ani nic mi tam nenechali. Dveře! Jo, dveře, vždycky nechali já trochu koblu kolem toho, nebo co tam měl zase. Aby se neřekl, že jsou tam holé dveře, tak jsme, hele, nejezdí přes. A potom jsme to svedli na to, že to byl bug toho, že to byl bug s serveru. Co děláš ty hovado, nelidský, jsem to nelidský, ne to, nepřevtělený. Zasadím na jedničku a jdem, no, tak na dvojku. Já to hrabu do kopečka. Ječ, a pospíšte si pánové, nebo to tohle, nebo budu mít ty šáper komunistický. No takže, teďka to bude. Nemáme tady kyrovce. Ale nemusím to hrát. Tak to tam. My to tam dej. Jo, Niku, potom ti budu muset ukázat výsypku. Jo, super. No ještě, že nechtěla říct něco jiného, vykřeli, že? Tamhle máte jedno pěkný. Na to tady ta hra nemá textury, tak. Díky bože. Bože, děkuji. No, bys byl radí ve výkne. No ta, Nikre. Nikre. No, co je? Odeď. Bys byl v prděli, no. Hej, počkej, jezdí z vrchu důle, ať já to můžu hned po tobě kurtovat, ne, objížděj to tak debilně. No, já už to říkám, nebudu odjíždět. Počkat, já tady zaparkuju, aby vám to něco. Jo, zaparkuji s tím rypákem, no. Hej, potom bude muset koupit větší pospěch. Neser, nebo ti rozbiju rypáček. Ale dá sosáček. Sosáček, no. Ne, sosáček, ano. A jde. To je nějaký malý, ty. Mně se to zdálo většinou větší, jako ještě menší. Ale jde to. A když ti dáš PDAčko, no tak s klasem bych to měl tak na dvě otočky. Je pravda. Nebo s takým, já jsem zvyklý na starý, na ty nový kombajny, že? No, tak John Deere. Co chceš, že? Já jsem zvyklý na nový single playeru hraj s tímhle, se 770 klasem, že jo, nebo 700. A nebo 600 vole John Deerem, 6 metrů vole dlouhá lišta. A nebo si tam dá hack a dát si takovou lištu, která bude přes celý pole. Jenom projedeš a už to máš hotový. Ne, to musíš upravovat v editoru. No, tak. A jde to. O, tak jo, já jsem to měl v devítce. Já taky, tý... no, na tom starým křápu, že? No. To byla hrozná prdel vždycky. Severu ještě tak. Škoda, že tahle mapa je v základu stavěná jenom pro 3 hráče. Je to škoda, no, ale... Ono by to šlo přepsat asi, ale... Ne, ale tady bych musel koupit dalšího tohoto moda. Hej, jaký budem kupovat traktor nejdřív? K420? K420, no. Ten malej vinařský stojí za... Maximálně tak na kultivaci je dobrý, stojí s tím malou svinou, ale... On se hrozně zvedá, musím jít toto. Ten vinařský, nevím, proč dávat do zemědělského simulátoru vinařský traktor. No pravda. To je kapitál 12 000, ty vole, to je málo. Vyjdeš, prodáš tuhle vlečku a budeš mít 75. No, to je střední vlečka, ne? Malá. No, tak... Oni si to každý dělá, jak chce.
Ježiš. Počkáš, ten dáme HVčko. No, nějaký HVčka takový. Dal jsi tam to, tu 60 HVčko, jak jsem ti říkal? Já jsem a dej mi tam radíme nějakýho pěknýho Zetora. Já jsem... Krystala tam... nebo ZTSko? Krystala. Je tam úplně ty nový Zetory. 16 000 ne? 16 000, no. Počkej, ale to máš ZTSko, 16 000. Já jsem chtěl dát 12 teda. No tak 12 mě je to jedno, prostě nějakýho krystala pěknýho. No to bude hrozně blbě se hledat, vole, z Nebo ZTSko. Jo, dám to moje ZTSko, 60 km v hodině. Potřebuješ to tam, máš to tam ještě něco, bo, až to dejdeš. Já tam dám John Deere asi, Fendáč. A dej tam John Deere, já bych sem chtěl vyzkoušet Lamborghini. Toho tam, jo, tak se podívej na LS novinky, já si to no nešla. Já ale chci nějakýho prostě krystala, myslím tady na tu mapu, jako na tu mapu je to pěkný. Ze začátku, ale potom jak se to rozjede, tak to chce ty novější mody. Tak mi tam hoď nějakýho, třeba řekněme, toho, hoď tam prostě toho John Deera, jak jsme ho měli normálně vždycky. Jak jsi jezdil ty s ním? Jo. Toho jsem měl v plánech právě tam hodit. A já budu mě toho mojo... Toho Fenda Vario, že? Toho... Jo, a Nikovi necháme tu 8 300. No, to by šlo. Mně to je jedno, co to bude, aspoň že to je jedna. O, máš to, budeš mít druhý nejvýkonnější traktor na serveru. Mně to je úplně jedno, mně stačí, když to jede, tak aspoň 30. No, tak to pojede, že... To a má to, to 4x4, to mi stačí, já víc nechci, a je mi jedno, co to je to značku. Jasně, dáme ti starýho Zetora. No třeba ten by to... šel, že jo, no. Tak jako. Jo? Šel by 72-45, že? To jsou ty největší držáky, jaký existují. Hrala. Dáme no, mít, no ještě po těch ruských traktorech, kteří jsou nejmenovaný, tak... Kirovec. To je asi ten druhý, to jsou asi ty dvě nejlepší traktory, co znám. Zetory. Já vím, no, na Orvu. To je 150-ky. No, 150 jsou na kultivaci, ne? To vezmeš kladivem, tískneš do toho, ano, má to odzkoušený. To jsou prostě takový držáky, že i kdybyste tam něco zlomili, tak vezmete svářečku a převaříte toto. Není problém, no. Z mý zkušeností. Křáje, vole, u mě, ten můj stá, moje 5211 křáp do alternátoru, vole. Pravda. Mně se tam pořád startoval, vole, se k alternátor. Jak myslíš, že to dělají u nás na Němnách, vole? Taky, když něco tohle, tak svářečka, už to tam je znovu aktivané. Víte, co je nejlepší, co jsem kdy viděl, co někdo svářil? Víte, jak jsou takový ty pneumatický, jakoby jich napadla a oni měli na dřevo, ne? A oni se jim to zase urvalo, ne? Tak to tam se jich svázal a zase se jim to urvalo, tak to vyměnili a koupili tam nějakou novou. No. Pojď ty, hovada. I ty zuby, jak tam byly, tak se jim to celý nějak. Máš pojď. To plný? Jo, jo můžu? Dobře, já jedu. Pojď. Tak se jim to celý urvalo, tak to tam svázali, no. Tak jako, to už je nějaký ten pátek. A na to rameno, na který ta tetrovka byla, tak už neexistuje, už to se šortovalo. A jak prej vzali z toho ty válce a takhle. Jo, tak hydraulické válce se hodně byl ke schání. Hydraulika se dobře sehnává, že těsnění je taky drahý, jako to je dneska, když zjebete těsnění nebo on tam prdne, tak se úplně váje a můžete tyhle začít šetřit. No tak. No tak bo to ne, ale. Hej, zkusí najít hydraulické hadice dvoumetrové, které jsou do mrazu. To se hodně těžko hledá. Normálně, když máš minus 20 stupňů, tak hydraulické válce... Tak ta kapelina v tom zamrzne. Ne, ale ty hadice se roztrhnou normálně. Mně se takhle roztrhují dvě na válečce. Ty krása. Tak to já s tím nemám tak velký zkušenosti, jo, ale jako traktor řídit umím a taky věci, jo. Myslím, to ne... Základ umí každý. Aby si nikdo nemyslel, že tu hru hraju a potom to neumím v reálu, jo? Jasný, já taky. Tak to prakticky každý. Sám umím řídit. By měl umět aspoň ten traktor jako, aspoň jako popojet dopředu, dozadu a nebo zařadit. Nebo každý do toho hraje, no. No víš to ne, já jsem prostě viděl borca, který on si to koupil a prostě jsem byl s ním na serveru a říkám, že
že to si začal valit za sračky, ty si nespomenu celo, a že takové říkám, že viděl jsi vůbec někdy traktor naživo? Ne, já bydlím v Praze, vole, já jsem z něho Ne, Pražák to je jeden. No, jak kdy, nějaký Pražák si aspoň ten traktor viděl na venku. Jo, no, u babičky, vole, někdy, když mu jim bylo 4 roky. Ty nechceme ohrat šišeny Pražáky, jo, ale někdy je to pravda. Protože Pražáci se zajímají. Někdy jsou fakt městský typové, no, že ani z toho města prostě nevystrčí no. Ale vystrčej to zase do jiného velkého města, takže. Jo, no, z Prahy do Brna. Brno, no. No, takový 3 hodinky po jedničce. No, takže není ucpaná. Nejhorší je Panelovka, ty vada na tom. Myslím, no, to je super, to prostě. Panelovka v Brně, to je super, to. Ne, no, to, tak. Tam jsem jednou, tam jsem měl to, myslím, že červnu, to já myslím, jsem to, že se snad. Hej, když máš novější. Se jazyk, no. Hej, když máš novější oktávku, tak ne. No, tak já jsem měl autobusem, ne, přeci. No, tak jasně, vole. Žádné. A ten měl nějaký ty pneumatický, jaký ty. Takový měl takový ty polštáře, takže jako on to vůbec ani jedrcal, jo. Ne, víte, kam je nejlepší v Evropě jet na dálnici? Pokud se to jako do střední Evropy, jeďte do Polska, tam je to kvalitní. Německo, tam je jenom dvě dálnice, ale všechny ty dálnice jsou úplně na hovno, protože to je takový tankodrom, že vám to tam takhle. No, prostě, a když chcete na pumpu, když si tam chcete sjet, tak ta pumpa tam vůbec neexistuje, je tam jenom deska a nic. Moje zkušenost, už nikdy do Polska jezdit nebudu, jen tak přes hranici něco tam koupit a naspátek. Jasný. Hocho, ale já mám zkušenosti, když jsme jeli toto, tak normálně v Německu fakt to jsou luxusní dálnice. To jsou luxusní dálnice, jako to musím. A co já vím, co jsme jako jeli se školou jako do toho do Anglie, tak hochu tam v Paříži jsou docela dost luxusní. Jako nechci nic říkat, ale všichni měli vypadený protézy na hajzlech. Jakože jak to tam mají udržený, jo, že to prostě záhří čistotou, no, že je to. Záleží jaký hotel. Taky jsou tam hotely, které tam jsou šváby. Mohl jste někde číst na internetu, že nejhorší, jako by jsem to řekl, pokoje, které jsou v Evropě, tak jsou právě v Londýně, to jsou takový ty levný hotely za těch 5 liber a taky to přenocování. Takže jako počkat, ty už máš prdno, to no, že. Ještě ne, 60, ale jako. Můžu to vystrčit. Tak já počkám. Můžu to na tebe vystrčit, je. při 80 normálně vystrčil rameno. Tako. A ať nikdo najíždí. Normálně budete sypat za vjezdu. No, jak ty to, jak jsi to pokoušel, ty vole. Ale já mám problém ten traktor synchronizovat. Normálně je tam na jedničku. Normálně tam na jedničku. On jede snad ty vole na trojku, ty vole. A to si normálně. Počkej, tak já se tady musím přetočit. Aby jsem to tam dal. Počkat. Dobře, počkat. No ser na to teďka. Ser na to. Jedu na. Teď tam zazdžuje jedničku. No tak to tam. No počkat, já trochu přidám. Počkat. Kolik jedeš teď, Radana? 9 kiláků hodině. Shit. Dobře, tak já to dám na jedničku. Jednička s lekem by měla být 10 nebo 11 kiláků v hodině, nevím teď přesně. No ty vole, čekejte, asi nerožnu světlo. No, můžeš takže to vyskoušet. Takže menší střih. Takže už jsme zpátky, protože ještě jsem měl návštěvu menší, že? No. Se šitama, takže to se mě týká, no jako co? No, super. Počkej, co děláš teď delino, nelidsky? Tam v oxidu, no tak vypadám, jdu pryč, no dobrý. Jinak to není jediná hra, jak to hrajeme, schytáme se na Battlefield 3 a na to musíme mít trochu upgradeovaný počítače, protože nemáme. Mně to, co jsem to zkoušel ten test, jako jak ti to jako ten počítač zvládal, tak mě to jelo nějak 3/4 pro, jako tohle, jo. No, a z toho bych měl vytížený procesor na 90.
Hej, pošině ten, ten benchmark na ten Battlefield 3. Jo, já ti to pošlu, ale budeš muset počkat, že jo? No, však ještě dotočíme, to je jasný. Hej, já jsem měl benchmark normálně tento, Half-Life'ový, a mě to jelo na 40 FPS při maximálních detailech. Na Full HD rozlišení. Jako něco jsem jako měl na natáčení, tak mě to jelo zlatý střed. No, 30. Já prostě, já si musím prostě... No, dělej na edge, mám stovku. No, dobře, tak to tam zastav, já už jedu. Já si prostě musím našetřit nový komp, já už mám v obzoru i5, takže... No, to chvilku je tu nejvyšší řadu? No, i5 nějaký 2500 a... Nebo já si počkám a koupím se... Niker je hovado, zase jezdí přes to, nauč se jezdit prostě, když se natáčí, tak se nauč jezdit, prosím tě, přes to. Přes cestu, a ne přes hobilí. Vůbec na to muset zvykat. Hej, počkáš, bude mě ten traktor, vole, co dělá koleje mobily, tak uvidíme hned, vole, kam jezdil. No, uvidíme, kudy má jezdil hovado, že? No, dobrý. Kurv. Nudy. Ty vole, už to bude skoro celý hotový, takže my to dosečeme a končíme to, že? No, to bude za 17 minut. A jenom to jako uděláme ten odjezd na farmu a... Jo, to uděláme se střihem. To uděláme se střihem, jako vždy. Jenom to je Nicker HPčko a Smilík je Roundup. Jo, myslím, že já už jsem to na začátku říkal, ale že jako... že tohle, že teďka to mají pozměněný, protože jsme trochu byli na normálních serverech. Jakože jsme třeba tam tohle a třeba jsme si chvilku hráli, jenže teďka je to takový těžší, protože občas nás ty lidi poznají a ptají se, co server, a jako, jako je to příjemný, ale říkám, nemůžeme 20 lidí zapojit do serveru, jo. My fakt těch 10 lidí, aspoň aby na tom bylo, a třeba, když bude jako třeba o 3 víc, tak to sebou střídat, že jo, to není problém. Niko, nejezdíme po tom oranisku, to dělá koleje. Hovado jedno. Počkej, já tam žádný koleje nevidím. No však právě. A vypadnou se sama můžeš stejně. Ty jo, tak to je super, ty jo, že se zase hádá ten. A my vole, kosí bratři. No, kosí bratři. Jeden za 18 a jeden bez za 20, že? On tak já jsem za těch 18. Dobrovolně se hlásím. Já jsem se dneska koukal na plus. A tam bylo, že tam bude nová GT 580 a bude výkon, prej bude stát 7500 korun a bude prej výkonná GT 580 a ještě o něco víc. Nech si tu hrního zpravodajství. Tohle, že v pátek točíme i herní zpravodajství a bude vycházet, mělo by vycházet buď to jako optej den v nedělu. Každou nedělu by mělo vycházet a když nevyjde každou nedělu, tak vyjdou příští nedělu dva díly. Budeme se o to snažit. Takže si zvykejte jako týden živě, jo? Nikdy to dodá na sobotu, nikdy na pátek. Jak nám to prostě vyjde a jak bude moc učení. Občas na to učení už leze na nervy, takže vyhazujem učebnice z toho, z okna. Ale tak prostě, možná ty. Já nemůžu ty vado, já bych musel oběhnout barák a tohle. Pálíme žákovský knížky. No, tak už jsme taky, to jsem, nebo jsme pálili a vytrhávali třídnicu. Já nemám žákovský knížky, nemám. Nemáš bakaláře. No, bakaláře, musím mít bakaláře. Blbos, nic tam není. Trvá to půl roku, než ty učitel ty známky tam dají, a jestli ty šeny známky tam nejsou. Takže jako bakalář, jako už. Ne, ještě tolik moc toho mám kultivovat, bože můj. Tak, viď. A mám nejlepší práci, jenom musím vstát a kecat. No, takže ty dokecáš a najdeš mi už jako nespala. No a máme 26 minut natočeného. Jo. Super! Takže počítám to na, 23 minut. To zase bude uploadování na... Počkej, máme vlastně nekonečný limit. No, snad jo, nebo jo, ano, počkat. My samozřejmě točíme na jiný kanál, potom je RAH Gaming Cast.
dáme tady vlastně pod video do popisu dáme odkaz. A na tom budeme dělat ten Battlefield, budou to nějaký i filmy, takže se na to těšte. No a... Třeba to může být třeba Minecraft, třeba. No jo, nebo, třeba Minecraft. Nebo, ne, spíš Minecraft ne, nemůžete taky se dočkat, protože my vlastně nějaký hry na Steamu, takže se něčeho můžete dočkat. No, a Team Fortress. A kdyby Team Fortress, to by snad šlo. Když tam mám 92% achievementů, 93. Já jsem to všechno teďka naházal na šrot a stejně jsem si z toho ještě nic nevyrobil. A říkám, jak jsem říkal, tak na tom kanále budu dělat, jak mě přijde Battlefield, nebo jak se ho vlastně koupím, tak se budu dělat unboxing a vlog menší. Jenže to bude točený foťákem, jako ne foťákem kamerou, ale nevím, jaká to bude kvalita, možná trochu horší. Vyrendrujem do Full HDčka. No a té kostičky. Záleží jak na to je kvalita. Dá se to vyrendovat do 720, to není problém, má ti s tím pořád. Vy mi to pošle, ale nesmí to být v MOV a takový ty Apple ty. Protože já jsem taky něco zkoušel nahrávat a on to nějaký píču si zase to nechtěl se přerendování, Vegas to neuměl. Jasný. Takže jako... To instaluješ plugina má do Vegasu. No... Já nevím, já jsem si to ani zkoušel, já mám Vegas 10, takže... Ano. Takže my teďka uděláme střih a potom natočíme jen to vody na farmu, takže čau čau. Tak jedem. Takže, omluvám, jsme zpátky, tak nás napadlo, že pojedem bez randapa, on to tady přežije, že? Já by... Takovej se jak malé děcko. Hen, vole, hen. Chovej se jako velké děcko. A jedem. Trupím na vás, zlosti. Dědo, řidničí ti klaxon. Řidničí ti tento, blatník. Blatník, no, ale klaxon taky, to má takový divný zvuk. Ty, počkej, počkej, vidíš tu výsypku dole? Jo, já tam jedu. Já se tady otočím. Jenže kudy ty dilino, ty to spadneš, jo vlastně, nespadneš. Tak to sjeď a tohle, a já jedu na farmu. Počká to oběru, no. No ne, vem to normálně přes tento. Vem to přes tu cestu. Jo, vem to normálně přes tam to sjedeš a tohle. No, já už to vidím. Stejně si musím vytočit, no a je to. Tady my žádnou vodu nemáme, vyschla studna. Vyschla studna? Jo, a hodně tyhle. Já jsem se chtěl dneska okoupat zrovna. To jsou ty německý mapy, ty vole, samý srázy, vole. Tím líp. Jo, tím líp, na klase ideální. Takže tam běží. Ty divino, já to natáčím. Já jsem tu rozbil patník. Ne. Kurák patník. To nešlo. Ten traktor je strašně moc živý, já už jsem ho asi 4KD přetočil. No, prostě je na hovno, no, tak se to řekne. Takhle se to řekne, no. Takhle se to řekne normálně. A vykládáme, koupi. Počítejte penízky. Já jich nemůžu. Máš oddělené účty. Nemám. Co to jsem boháč. Za to bys měl balíkovač. A co, už to sněl. Ty bláho, za 43 tisíc korun, ty bláho, za to bys si mohl koupit už nový okup. Škoda no. Ty já si můžeš tak maximálně ošploknout raníme. Maximálně nohy jsou mít. To bylo období sucha? No, období sucha dneska no. A za co bys tady měl pěkný nájezd? No já budu tak zase za... Zase jsem musel sežrat tohle kombajn, tyjo. To fakt na to se nemůžu vít. Jak sežereš? Hej víš co, tak myslím, já si to vyměním, ty pojď na kultivátora, nasrat, já půjdu na kombajn. Nasrat. To radši už no, jako... No tak nepindej. To radši budu sykat kombajnem. Jedete nebo tady čekáte na rád? Já čekám na tebe. Jo dobře, já už jedu. Jeď přede mnou, já se snažím. Budu mnou. Já jdu rychlej, takže jako. Je dobrý, že když se stojíš na nějakém fakt kopečku, tak se ti to tohle. Tak se ti ten kombajn prostě spadne, když to nastartuješ. A jdem třicítkou. Já jdu 12 km hodně, to vy neumíte. Já jdu 20 a stačí mi to. To je na kombajn dobrý. Kam jdeš ty lamáku?
Hej ty Sabo, kam jezdíš? S krátkou ne. On to objede tady. No bez tak, vole, půlku Bapi projede. Ne, hey, on to objede takhle normálně, přesto jak je tady ten objezd, on, aby se zase nechytil na šutraj. Co? Radku, já ti potom, Niku, ty mu Radkovi počíš potom traktor a já Radkovi ukážu, kde je BGAčko. Na téhle mapě. Super. No. Tady tak. Máme jedno na farmě, to vím, ale tohle. Takže, co je tady? Super, a já jdu ven a tímto asi se rozloučíme bez Radima nebo... No. Jen dapa. Tak. Já se ještě tady nahodím do... Ne, mojeho smajlíka. Já se tady hodím do toho kombajn. To nevadí, ne, když ten traktor jde tady venku. Ne, tak proč je nemá. Proč je nemá, potom se to schová. Já ti potom ukážu, že se tady potom ti ukážu jedno menší kouzlo. Jaký? Čekat, podíváme se. Já to vám se. Ukážu. A jak se to nekouše, to je zajímavé. Tak. No tak jako mě trochu jo, já natáčím, že jo, ale... Takže čau čau, my se s váma loučíme a na shled u dalšího let's play, u vlastně dalšího dílu let's play, čau čau.